Jo, lidi! Jsem rád za pozvání, vlastně jsi vybral nejlepší, možný podle mě období na to mě pozvat. Ať mi je psychicky dobře. A já, to je co v piči. Hej, šli jsme tam kalit prostě a pamatuju si, že to bylo na tom bytě a tam Jirka Král seděl s tím merčem, ne? Hej, má tu korunku! A já, tu já cítím se tady blbě, že tu nechci bejt, víš co? A teď přišla ta holka, kala na nás a ona. To čumíte, jak zmrdí? A já. Co? A Jirka. Vy jste ještě čo? Drž hubu, ty zmrdě. Jirka Král řekl zmrdě. Kam? A pak přišla nějaká ženská a ona, teď jede tady můj bejvalej a rošlehá vás na hovna. A já, za co jako, když jsme teď přišli, vy jste nás tu pozvali. A já, že chci jít domů. A ona, ty tady zůstaneš a cípneš tu. A já, no to snad ne. Ty tam byl ten Jirka jsou těpící a ona, a jo, co čumíš jak čurák a on, vydrž hubu. A já, kupé ty vole jako rod, že jsem úplně hrotili ty vole a pak nás pustili domů po hodině. Kámo, potřebujeme Jirku, aby došel do chatu potvrdit to story. Je to to, no, ale ten určitě bude dělat. To se nestalo. ale stalo. Víme to, Jirko, moc dobře, že? Já, vyspamuj ti Jirku Krála. No dobré, takže se můžeme těšit budoucí rok na tvoj stand-up, hovoríš. Jo, hlavní zápas, ty vole, večera. A pak volal týpek a on, hej, čau, nemůžu mít zápas. A já jako nemůžeš mít zápas, on. No, já skočil do moře, mě medúza ožehla ksicht. A já, co? A on, no, jsem celý nateklý, já se omlouvám, šéfe. A já, kurva, to nemůžu ani nikomu říct, ty vole, jako, když mi to nikdo neuvědí. Jo, ale pak mě se to strašně lobil, prepač, zase jsem ti skočil do reči, ale mě se strašně lobil. Jako kámoči, že já tvoje máma, víš, jako, no, jasný. To už moc nedělám, ale... ale čus ne, A já, čau ne! Já už se o něj nemyslím, radši. Protože bych musel rozkopat. Já brdel, čeky. Jo, čeky, zakazuji ti o mě točit reakce. Protože jsem slyšel, že je to celkem trendy teď, ty vole. To je veřejná informace, že to udělal? Ano. A my popíš, že se to zbytal až potom. A on úplně, jo no. Jeba tě, čeky. On je fakt v pohodě týpek. Ale on keď prepne na content chlapca, tak je mu jedno, čo povie. Králu je takhle malinký. Takhle malinký. Huli, taková, čo? Je, vůbec nepálim, jako vole, úplně ne? Jsem... Pamětám, že jistou dobu ty si bol, že dopálič, že fakt, že ty si bol non. Kámo, my všichni palili na YouTube, všichni. Já jsem na Slovensku moc nemohol. Tak. No a protože by ty si jel na 100 let, že? No právě. Bude Travis Shope? A pak k tomu se dostaneme. Tomu se dostaneme. No. Jsme bydleli, jak jsme bydleli spolu. Já vím. To bylo já vím. Kámo, já si pamatuju. Nejlepší historka. Nenapadlo nic lepšího, než už ráno hulit. Prostě. Tak bylo 10 a my už úplně spečení. Já vím, kurva, já jsem u vás bol velakrát. Já tam dojdem, jsem došel ráno, víš? A otvorí mi Peťa úplně taky. No. Mumia mu mácka. No. A teď jsme tam byli a teď já vím, že bylo třeba 10:30 a já na toho Peťu. No, nebyl to možná dobrý nápad, víš co? A on. Nebyl. Tak jsme tak seděli a najednou někdo zaťukal na dveře, ne? Tak já tam jdu a tam nějaký malý kluk, on. Čau, ty tu bydlíš, prej? A já. Jo. Bydlím. A teď na něho kouká. Chceš dovnitř? A on. Jo? A já. A teď prostě. Co? 13-letý kluk, ne? Ne, nebyl u vás doma. Byl doma. A teď najednou Peťa přišel. Kdo to je? A já. No, nevím, jako je kluk tu přišel se podívat. Tam jsme a ten malej, tak když se to tvoří a já. Jdeš merch? A on, jo. Dobře. Tak jsme mu tam dávali merče, ne? A já, vyzkoušej si ho. A on. A jsem dával si triko. A to, a teď najednou. Kámo, začal si dávat ten merch a sekne ti, kámo. A ono, a teď prostě s náma seděl na tom gauči, ne? A Peťa tam byl vlastně bez trička, mi došlo. Pak jako, že byl... A teď... A kámo, teď si přes, že jsme tam byli úplně spálení. A ten Peťa tam byl takhle a on, a kolik ti je? A já, to se nestalo, kámo, Vláďo. Fakt přísahám. Můžeš s mama vyfotit? A já, jasně, že vole. A teď, ty na tej fotky. A my jako takhle a Peťa bez trička, ne? A já, no, tak to, a Peťa, že si jde zdřímnout, takže jde jeho hajzlu, a já. Jo. Ten tam tak seděl s tím klukem, měl jsem zásek, ne? A teď jsem za něho koukal a ten kluk na mě koukal takhle. A já. To se nestalo. A já, asi bys měl domů, víš co? A on, asi jo, no, můžu, prej, jdu si ještě umýt ruce do toho, a já, hej, už stačí. Hej, už vypadni. A teď já se úplně přepl, a já, neříkej, že jsi tady byl, ale on, pak ne, a já. Si něco mi řekneš, tak uvidíš. A on, kam, co ho vlastně to vyhodili. To bylo tak 5 rokov dozadu, ne? Jo. A teď má týpek 18 a kuka tento. A teď já Dominik Ferry, půjdu zavřít, že? Půjdu bručit za Ferrysem, ty vole. Takže to, no, taková historka zpět. Kurva, kámo, to jsem fakt nečekal. Já se zpýtám, aké máš hobby, a on, no, 13-letého chlapce jsem mal holého doma. A já, kámo, a týpek vůbec nechápal, že? A Peťa, kdo to je? Oh, je, ne, že nám tu zaklope na piče, že to... Klasika. Ale ten TikTok miluje, to úplně fet. Ten TikTok, fakt? Jo. Alebo konečně si robiť dobrý mikrofon, ty kokot. No,
to jsem okolo nechci. Pamatuju si, vole, že jsme třeba platili nájem a měl to řešit on, aby jsme třeba neposlali 2 týdny. A já to vůbec nechápu, jsme měli peníze jak želez, že nám trvali takový píče, prostě měli jsme A vím, že přišla bába, prostě jako na kontrolu bytu, že nás z něho chtěla vyhodit. A ona prostě přišla a že jde zkontrolovat byt. A on otevřel, nejdeš nikam. Ohlásila ses, ona, on. Ne, a k nás dar. A zamoukl. A já, pičo. Kýkačo. A pak jsme šli do 2 měsíce do píči. No, ale kámo, zpamětám, to je, aj, bože. No, jako bylo takový, ale jako tak vlastně, víš co, to je prostě, to jsme byli kluci, ty vole. Tady nám to bylo jedno všetkým, že prostě, kámo, mal si výplatu od YouTube, mal si... Byl si doma, já si to pamätám sám, já jsem býval sám. Se došla výplata ještě vtedy z Helky, já jsem z YouTube mal kokot. A prostě jsem to, víš, že byl jsem si, objednal jsem si nějaké jedlo, šel jsem si nakupit potraviny, hrál jsem prostě CS a mal jsem v píči. A i Vidrail, já si pamatuju, k nám šel Vidrail a všichni jsme tam vlastně, pamatuju si jeden den, že tam byli snad všichni youtubeři, všichni tahali brka tam. A já, krutý, víš co, a ty já jsem se říkal, to je live, co si přál, víš co, a já vůbec říkal, když se vlastně podíváš na ty lidi, co jsou na tohle, to ještě tam pamujou, ne, nebo prostě go, úplně tam přišel, vole, a on pálil, a já, wow, čo, to je kruté, kamo, jako. Kokot, vláďa. Já si ještě pamätám, že vy jste mali prostě ten byt úplně rozjebány špinavý. A v rohu bylo to rádio YouTube, ta pičovina. A víš, jak jste tam mali ten setup na to rádio. A ona, vláďa, chceš fotku? A já, vypadni. A ona, a prej tam byla její máma. A já, co tady ta stará prašívka, ta patří k tobě? A ona, a prej ona, a prej jsem si poručil koupit mekač, ne od ní. Že mi koupili mekač. A prej, my jsme ti ho koupili, ty jsi ho vzal, šel si sednout k němu stolu. A já, cože? Kámo, ty čo máš za blackout? Já neměl jsem nějaký blackout. Víš, jak to někdy je, prostě někdy máš takový blackout? No já, ne, nemám. No, no to. A teď jsem přišel a já úplně, ty vole, nevím, a ona. No a mamka se s tebou chtěla rozloučit a prej. Na prašivky nám náladu. A já. A jako prej to brali ze srandy. Tak jsem si pak našel nějaký byt, kde jsem ani neplatil nájem. Ano, jak si najdeš byt, kde neplatíš nájem, hej? No, prostě jsem řekl, že ho zaplatím, ale... nice. No, ta paní šefisala. To, chceš to tu drapu? Nevím, či chceš. Já to chceš? Fakt? Ne, kámo. Hej, prostě dobrá historie. Jo, prostě. Toto je strašná story. Toto je strašná hej, fakt story. To. Prostě, kočka, to bylo před 6-7 lety, to jsem bydlel ještě s Péťou. Kámo, já prostě jsem si tu holku prostě pozval k sobě domů, že měli jsme nějaký rande a tak spolu tam felíme. A teď ty vole, jsem byl nějaký unavený prostě, že jo, ty vole, tak jsme se spekli. A teď prostě najednou, já jsem usnul a najednou mě budilo takové obejmutí a já, a já, co je? A ona, já tak chci, a já, wow, shit, ty vole, to zní dobře. A teď jako, tak já nevím, tak mě fotku mazlila, že jo, chill. A teď prostě nějak večer prostě, už na to přišlo. A teď Barka jako, no a fakt před pár lety, a byla na mě. Koukala na mě a takhle. A ona, řekni mi paní šéfisová. A já, co? A ona, řekni mi paní šéfisová. A já, to nevím, no. A já, paní šéfisová, no. A ona, no! Kámo, ale já jsem věděl hned, že je zle, přišla domů, protože já jsem si říkal, co s ní je, ty vole, jaká divná. A ona, řekni ouje. Oh yeah. A já, ne, oh yeah, to ti nepovedala. Oh yeah. Jo, a ona, no, že mě sleduje mega dlouho a já, kurá. Ne! No a teď ona byla, hej, vyfoť mě tady u té zdi. Tady, jako, jak jsem točil videa a já, no, tam fotili, že jo. Řekni paní šéfisová. A já paní šéfisová, takže to. A prostě, nebo jsem tak seděl a ona, hej, řekni ještě nějakou hlášku z videa, jako, čau lidi, a já, čau lidi. Kámo, já jsem byl jak jukebox na fory, vole, ten den, víš co. A ještě večerek dala, vole, tomu, s tou paní šéfisou, tak já úplně, ježiši. Kámo, ty si to bol velmi zlý loophole, bratu, velmi zlý loophole. No, to, keď si mi povedal, já jsem byl v písmu. No, já jsem z toho taky, no. Víš, úplně to šílím, takže to. Ale dobrý, vole. A nemal jsi nikdy z toho nějaký průser, nikdo nechcel po tebe níž nikdy? No já, černoši mě milovali, vole, za to. Nevím proč. Jsi jaký by jeden z nich. No jako vlastně, to jsem si myslel taky, no, ale pak jsem, nikdo mě nekonfrontoval nikdy, díky bohu, ty vole, ale tak oni, víš, jsem to nemyslel zlé. No jasné. Když s Vemolou si to pinknout jako exibiční mač, tak pěkně. Prvý můj zápas s Vemolou. A já. To by bylo dobrý, vole. A jdem. Nový set, come on, nový set, přišel mě. A vím se k tomu kriminále ho budou nakladat, no. Ty jsi kokos. Kokos alien. Vítej mezi nás. Ty píčo, no. Ty pekže, však to zpívá Rytmus, ne?